Dobrý den, já vás vítám na přednášce Věda ve společnosti a vítám zde rovněž přednášející profesora Miroslava Petříčka a docenta Víta Janečka, které vám nyní stručně uvedu. Představím. Docent Vít Janeček absolvoval filmovou vědu tady na Filozofické fakultě a rovněž taky dokumentární tvorbu na pražské FAMU, kde rovněž spolu založil Centrum audiovizuálních studií a kde nyní působí jako vedoucí anglické sekce FAMU International. Spolupracoval rovněž na filmových projektech experimentálního prostoru Roxy a na dramaturgii několika ročníků přehlídky Mezinárodního filmového festivalu v Karlových Varech. Z jeho filmové tvorby bych ráda vypíchla jenom jeho nejznámější snímek Ivetka a Hora, za který v roce 2008 získal hlavní cenu za nejlepší český dokumentární film na festivalu v Jihlavě. Profesor Miroslav Petříček působí od roku 1992 na Ústavu filozofie a religionistiky, zde na fakultě, a od roku 2001 spolupracuje právě také s Centrem audiovizuálních studií FAMU. Specializuje se hlavně na vztahy filozofie a umění a rovněž na současnou francouzskou filozofii. Z francouzské filozofie a z německé filozofie přeložil řadu klíčových děl. K jeho nejznámějším publikacím patří Úvod do v závorce současné filozofie, Majestát zákona, Raymond Chandler a pozdní dekonstrukce či Myšlení obrazem. A já nyní předám slovo přednášejícím. Nebo už to funguje. Dobrý. Naším tématem je věda. Věda v nějakém širším kontextu. V širším kontextu to znamená, věda je něco, k čemu máme velkou úctu. Třeba, že stále méně rozumíme tomu, co říká a čím se zabývá. Ale v současném světě jsme vědou vlastně stále obklopeni. Ne vždycky si to uvědomujeme, nepřímo jsme obklopeni jejími produkty, které máme každý den u sebe, máme je v kuchyni, máme je i v koupelně. Aniž si uvědomujeme, že často vznikly jako vedlejší produkty špičkového vědeckého výzkumu, nezřídka vojenského. I internet věcí nakonec je jakýsi zvláštní produkt vědy. Věda ale je taky součást společnosti, je to sociologický fenomén. Z novin všichni víme, že věda je předmět politických intervencí, je závislá na složitém hodnocení a z něho vyplývajícím složitém financování. Aniž jsou jasná kritéria, co vlastně je vědečtější než něco jiného. Protože není zřejmé, jaký je smysl vědy. Za ten smysl spočívá v jejich produktech. To znamená, že potom ale vědu stotožňujeme s technologií. A nebo zda ten smysl vědy s těmi produkty nemá nic společného, protože spočívá spíš v nějakém postoji ke světu, vědeckém postoji ke zkoumání reality. Ale tady hned narazíme na extrémní podoby jednoho i druhého. Například pokud jde o smysl vědy, velký německý filozof minulého století Edmund Husserl před téměř stoletím tvrdil, že věda nemá dnešnímu člověku nic říci, protože pokud jde o otázky, které nás skutečně zajímají a trápí, tak tam věda najednou mlčí. Vysvětluje to tím, že věda vlastně ztratila
smysl pro svůj hlubší smysl. Ne proto, že by ocla se v krizi, ne proto, že by nefungovala, naopak, ale prostě proto, že si zapomněla klást otázku po jak funkci ve společnosti, tak vlastně i po své kulturní hodnotě. Kdybychom to srovnali třeba ještě v době Komenského, se za vědu pokládalo umné a jemné předivo pojmů určených k tomu, aby zachycovali harmonii univerza, souhru jeho základních kvalitativních určení, jeho vnitřní krásu a dokonalost. To nám dnes připadá, když to konfrontujeme s tím, čemu se říká věda, jako téměř legrační. Na druhou stranu ale zase není možné to, jak věda dnes vypadá, jen tak jednoduše odsuzovat nebo problematizovat, protože je jasné, že bez vědy, to jest bez technologie, bychom asi nepřežili. Ale stejně, pořád tu trvá otázka, proč se vlastně pěstuje věda. Je to jenom proto, abychom přežili ve světě, který je naší zásluhou stále složitější? To je jeden extrém. Abych trochu ilustroval tu proměnu od dob, kdy věda se stotožňovala s věděním a byla samozřejmou součástí kultury, tak třeba dnes, i když to ne vždy říká věda nahlas, věda chce být nejenom autonomní, ale nadřazená ostatním oblastem vědění a poznávání, prostě proto, protože ona je exaktní a objektivní. To nás samozřejmě fascinuje. Navíc na to spoléháme. Politika stejně jako výživa chtějí být racionální, to znamená, základy jak politiky, tak výživy musí být nějak vědecky vyzkoumány a vědecky objektivně ospravedlněny. Proto nás to fascinuje. Důvěřujeme exaktní vědě nesnad proto, že bychom jí beze zbytku rozuměli, nebo že bychom jí zas až tolik věřili, ale na vědě je něco, co nám velmi pomáhá. Za objektivitu vědeckých zjištění se můžeme velmi dobře skrývat a zejména můžeme za objektivitu vědeckých zjištění skrývat strach vlastní odpovědnosti v extrémních případech. Stejně jako věda za svou objektivitou skrývá leckdy pochybnosti o sobě samé. Věda prostě poskytuje objektivně garantovaná data, na jejich základě se můžeme rozhodovat, a dokonce musíme rozhodovat, ale to potom znamená, že takové rozhodnutí, za to už vlastně neneseme odpovědnost. Odpovědnost nesou ta objektivní a nezvratně zjištěná data. My se jenom chováme podle nich. Ale samozřejmě, že na druhé straně existuje něco takového jako vědecký postoj, vědecký způsob uvažování a myšlení. A v tomto případě je třeba si uvědomit, že tam nejde tolik o objektivitu, která ke vědě samozřejmě patří, ale nikoliv o objektivitu v tomto smyslu, za kterým se skrýváme. Tam jde o něco jiného, tam jde o kritický vztah k tomu, čím se zabýváme. Například
schopnost pochybovat o tom, co pokládáme za nezvratně prokázaný, nebo co se pouze domníváme vědět. Tenhle aspekt vědy je možná velmi důležitý, i když zůstává většinou stranou. Věda je vlastně cosi, co se neustále pohybuje na hranici skutečného a možného, a ty největší výkony vědy vlastně spočívají v tom, že tu hranici skutečného velmi silně překračuje. Ale to je možné zase jenom proto, protože si klade kritickou otázku, zda skutečnost je skutečně to, co za skutečné pokládáme, a zda by nebylo možné chápat jinak. A tady už nejde o nezvratná data, tady už jde o něco jiného. Samozřejmě je tu spousta problémů, které k té vědě patří prostě proto, protože má určitou tradici a ta tradice přežívá. Technologie ji třeba zakryje, klademe-li si otázky po smyslu vědecké práce, tak zase vyjde najevo tahle ta dlouhá tradice kritického myšlení. Ale jedním z takových problémů i současné vědy je to, co je spjato právě s tou její exaktností a s nárokem na objektivitu a naprostou neotřesitelnost exaktnosti. Protože zejména evropská věda z toho vyvodila, že kritéria vědecké pravdivosti nebo objektivity jsou univerzální. A když vědecky zjištěné poznatky se mají stát základem našeho jednání, chování a myšlení, tak vlastně všude na světě by člověk měl být veden, i když vědu neprovozuje, přece jenom tímhletím ideálem. Jinak řečeno, ta specificky evropská věda, která má 2000letou tradici, se prohlašuje za naprosto univerzální, nebo univerzalizovatelnou. A tady si myslíme problém. Ale to myslím, že by kolega Vítě Janeček k tomu něco měl. Aspoň pár příkladů. Tak můj vstup do debaty asi nebude takto souvisle konzistentní. Taky se nezabývám vlastně vědou, ale víc tou skutečností. Byť právě zabývat se skutečností znamená zabývat se reflexí, a to už je jako trochu na cestě k té vědě. Možná začnu příkladem, který mě napadl teď, když tady sedím vedle Mirka. Začal jsem studovat tuto fakultu v prvním ročníku po listopadu 89, byl jsem úplně nejmladší, do té školy se vrátila spousta lidí vyhozených v 80. letech. Byla to úžasná atmosféra, v té době jsem absolvoval téměř všechny přednášky Mirka Petříčka spolu s tou plnou posluchárnou, které tady probíhaly. Byla to vlastně taková extatická doba. A pamatuju si, že někdy v těch svých 21 letech jsem přišel po přednášce za Mirkem a ptal jsem se ho, jestli, hodně jsem četl tenkrát, a jestli by mi vlastně poradil jako nějakou sérii knih, jak vlastně jako vstoupit k tomu dobrému vzdělání, co jako nejlépe, jako kde začít, jo, jako třeba, jo, že člověk četl všechno s takovým pocitem, že vlastně to k němu přichází buď skrze tu školu a ty předměty, tak jak to přicházelo vlastně, nebo skrze to, do čeho sám narážel v antikvariátech a podobně. Jestli by existoval nějaký vlastně takový návod vlastně na tu na odpověď na tuhle otázku, a Mirek se zasmál a říkal, to je jedno. A byla to taková jako odpověď Zenového mistra, a zároveň vlastně byla vlastně do značné míry pravdivá v tom, že si člověk vlastně uvědomí, že v tomhletom patře složitosti vlastně, ve kterém se vlastně ocitáme ve svých životech,
Takže svým způsobem jako ta možnost vlastně vstoupit do toho s ambicí vlastně obsáhnout nějaký celek je vlastně komická, protože ten celek vlastně vyvstává jakoby po cestě, jakoby tím, jak do něj člověk vstupuje. Tenhle ten, potom, když jsem studoval ještě potom FAMU na katedře dokumentu, tak jsme natočili, vlastně jak jsem natočil film o Mirkovi s Mirkem zároveň, byl to vlastně takový portrét, to byl ten film, existuje asi 20 minut na 16 a byl to zároveň vlastně pokus jako ukázat jako jeho myšlení, jeho bytost, jeho identitu. To byla vlastně zase další jakoby taky jako pokus odpovědět vlastně na to, jako na tu neuchopitelnost vlastně toho celku ve vztahu k té struktuře a zároveň tam vystávalo samozřejmě jako to evidentní, v čem se pohybujeme, to jest, že ta realita se vlastně strukturuje do nějakých rámců, že ty rámce prostě nakonec jako vyvstávají už jenom prostě tím, že něco jako začne, něco skončí. Je v tom jako i taková ta antropologická konstanta, která se nakonec projevuje i v tom, že jsou ty typy příběhů, které rezonují nejvíce i u nějaké masové veřejnosti, strukturovány tím aristotelským způsobem, to znamená, má to ten začátek, nějaký ten vrchol a nějaký ten konec, tak jako ten lidský život, že se teda člověk narodí, něco jakože něčím se stane a pak zase teda mu ty síly odejdou. Že vlastně jako je to, že to je zase jako danost, která taky vychází vlastně z té reality, že si ty věci prostě zarámujou, když už to nezvládne zarámovat člověk sám, no tak si to určí ten čas, nebo v případě nějaké knihy prostě ten počet stránek, kdy už ten nakladatel řekne jako tak 850, to už ten papír je drahej. A jako, že vlastně ta interakce vlastně s tou materií, že je vlastně jako taky součástí toho myšlení. Jeden student, teď jsme zrovna měli asi včera do půl druhé, do rána, protože studenti dokumentu mají příští týden na fakultě prezentaci svých závěrečných projektů, klauzurních. A jeden student vlastně má téma, odjíždí do Afriky, bude vlastně dělat film o adopcích na dálku. Což je vlastně s tím, že on přišel s tím východiskem, že vlastně skrze tenhle moment chce kritizovat nějakým způsobem rozvojovou pomoc a měl takový koncept, který nebudu rozvíjet, ale rozebrali jsme to tam ještě s ostatními a zdálo se, že to jakoby fungovat nebude. Ale dostali jsme se k jiné věci, která svým způsobem směřuje k tomu našemu tématu té vědy a vědění v nějakých jeho elementárních základech, kdy člověk, který posílá třeba do Afriky, do vesnice, kde lidé žijí nějakým tradičním způsobem, který možná to tradiční je chybné, protože to už v sobě nese takové, jako řekněme, pozitivní, to už v sobě nese pozitivní konotaci. Já to chci říct nějak neutrálněji. Žijí tam prostě tak, jak mohou po svém, ano, tak, jak mohou po svém a učí se, jak pokračovat ze dne na den nebo i v nějakých dalších horizontech, prostě tak, jak mohou a po svém. A teď vlastně do toho přijde jako ten individuální dárce přes nějakou organizaci, který vlastně umožní těm jednotlivým lidem s dětem vlastně vstoupit do té školy, což by si třeba mnozí z nich nemohli dovolit a stanou se gramotnými. To znamená vlastně naučí se jazyk písmem i slovem, naučí se možná ještě jako jiný jazyk a skrze ten jazyk se jim vlastně otevírá celý vesmír vědění, vlastně případně i do něj mohou vlastně vstupovat tvořivým způsobem, dostávají nástroj vlastně nějaké tvořivosti, jak k tomu vědění nejenom jednosměrně, ale třeba teoreticky i obousměrně přispět. Ale právě na tomhletom příkladě vlastně řekněme toho kontaktu s tou primární kulturou člověka samozřejmě vlastně napadá to, že skočím z Afriky do Mongolska, před 25 lety jsme točili takovým jako dobrodružným romantickým způsobem asi 3 měsíce na poušti s kamarády, kteří dneska učí na zanikající málem katedře tady mongolistiky nebo tom oddělení mongolistiky, které bojuje o život na filozofické fakultě, film v Mongolsku, kdy vlastně v té době zhruba těch 2 miliony lidí, kteří tam žili,
byli rozprostraněni tak, že 1,5 milionu jich žilo na venkově a asi 500 000 ve městech. A dneska vlastně po 25 letech pravděpodobně vlastně nejintenzivnějšího transformačního tlaku, který vychází ze světa technologií, potažmo tedy ze světa vědy. Ta situace zase v této zemi, která žije v nějakém velmi, v tom stavu žijí jak mohou, bez nějakých jakoby průchodů, industrializací a tak dál, tak ta proporce je taková, že 1,5 milionu lidí žije ve městě a už jenom 500 000 lidí žije vlastně v těch stepích, jako tím způsobem, jaký tam byl zvykem, byly kolem toho samozřejmě nějaké jako rituály a podobně. Ale zase znovu si člověk vlastně klade tu, v těch městech je obrovská kriminalita, nezaměstnanost, všechny tyhle ty vlastně faktory. A člověk si vlastně pokládá otázku, zaprvé vlastně, co k tomu vede. Vede k tomu samozřejmě ta vize toho, že ty rodiče posílají své děti vlastně za vzděláním, jako do těch škol. Vzdělání se zlepšilo, protože se nastala elektronizace počítaček, lepší komunikace, vlastně lepší přístup k těm informacím. A vlastně tyhle ty všechny sofistikované nástroje a obrazy jimi nesené, protože vlastně to, co se zintenzivnilo v naší každodenní zkušenosti, je kontakt s obrazy, které jsou stále magičtější, stále intenzivněji mohou nabídnout vlastně různé představy a různé možnosti života, pro které se člověk vlastně může rozhodnout. Může se rozhodnout přinejmenším pro ten směr. A tady vlastně se mi zdá, že třeba toto je jeden asi z mnoha příkladů těch takzvaných rozvojových zemí, kdy vlastně celá ta komunita je vystavena vlastně hluboké orbě svého dosavadního způsobu života, na který často vlastně třeba postrádá adaptační mechanismy. A ta moje otázka vlastně, když vezmu jenom tady tohleto sekvenční uvažování a skočím vlastně jakoby zpátky zase k nám, jestli vlastně i tady se projevuje v tom prostoru té naší civilizace nějakým způsobem tenhle ten tlak a jak se projevuje. Základním předpokladem každého nějakého vzdělání a nakonec na druhém konci té vědy jako toho nejvyššího stupně je vlastně nějaký koncept gramotnosti, něco, co, o čem už ani nepřemýšlíme, už se o tom ani nebavíme, protože to je něco, co je dané prostě tou základní školou, je to jasné, že se naučíme psát, číst a tak dál. A vlastně po několik staletí ta širokospektrální gramotnost, ta širokospektrální v tom smyslu inkluzivní až do téměř 100% obyvatel, kteří na ní participovali a skrze ní mohli vlastně vstupovat dál do dalších rámců a institucí, vlastně vystačila opravdu pro distribuci nějakých příležitostí způsobem, který samozřejmě vytvářel různá hierarchická prostředí a měl své prostě kvalitativní měřítka, ale najednou se dostáváme vlastně do situace, kde ta definice gramotnosti se mi zdá, že se mění. Jo, já to kladu spíš jako otázku a znovu říkám, že tady prezentuju spíš taková svá fragmentární pozorování do diskuze, kdy jeden z těch prvních nárazů pro ten náš prostor byl třeba jakoby generační zlom při nástupu počítačů. Všiml jsem si, jak třeba lidé starší generace, kteří nevyrostli s těmi počítači a s těmihle věcmi, jakým způsobem to zbrzdilo jejich třeba společenské kompetence, jejich vlastně sebevědomí přirozeně vystupovat v pozici nějakých autorit jakoby v kontextu nějaké společnosti. Zažili jsme řadu příkladů i při natáčení, si pamatuju příklady, jak zaměstnanci naprosto vydrtili svého ředitele, který byl starší generace a prostě nějak nedokázal komunikovat s e-mailem a on tomuto tlaku vlastně psychicky podlehl, přestože pravděpodobně sama ta komunikace e-mailem nebyla až tak podstatná, ale najednou pro většinu těch lidí bylo srozumitelné, že přece nekomunikovat e-mailem z toho člověka dělá úplného negramotu vlastně. A těchto vlastně momentů, které přicházejí vlastně s tou technologií, těch vrstev gramotnosti, které na sebe člověk musí vzít, aby porozuměl v posledku institucím, je vlastně čím dál víc. A ta věc vlastně v
důsledku, to je zase to mé provokativní východisko, možná přerůstá až vlastně v tu otázku schopnosti participace na veřejném životě a na i společensko-politické struktuře, tak jak je definována. My mluvíme třeba o nějakém demokracii, o nějakých rámcích, ale tam musí vlastně existovat to vědomí těch institucí, to, jak vznikají ty procesy, jak ty instituce jsou konstruovány. Jestliže toto vědomí vlastně mizí, tak mizí i ta schopnost se k ním vlastně vztahovat. A moje vlastně výchozí otázka je, jestli by se věda právě neměla zabývat zase jakoby zpátky, úplně tou jako prvotní gramotností. Když ještě Mirek na začátku v tom textu říkal vlastně o těch věcech, že to taky chvíli vlastně vypadá jakoby ten smysl těch věcí, ta produkce těch věcí, věci, které, teda respektive hodnota průmyslových produktů, které jsou sofistikované, užitečné, mají spoustu funkcí a tak dále, vlastně řekněme svým způsobem vysoká, tak mě teď vlastně při poslechu té přednášky napadlo vlastně to, že ta každá věc má vlastně jakoby dvě nějaké základní tváře. Ta první tvář je uživatelská, prostě vezmu já jim svůj mobil a jsem schopen ho, je konstruován tak, abych vlastně během svým nějakým právě už přirozeným vnímáním počítá s člověkem ten interface vlastně. To, abych pochopil, jak ten mobil funguje, případně ho sestrojil, na to už vlastně potřebuju tu vědu vlastně. A pak je ještě třetí tvář, která potřebuje už vlastně to jiné myšlení, a to je možná ta tvář vlastně těch skrytých intencí, těch kontinuit, to, že se to stane nějakým odpadem, který je, to je, řekněme, ta ekologie. Je to možná to záření, které nevíme, jestli nám uvaří mozek prostě při dlouhodobým užívání nebo a podobně. A to pěstování vlastně, řekněme, té schopnosti porozumět té třetí tváři spolu s tím kladením té otázky té gramotnosti jsou takové dvě otázky, které jsem si říkal, že tady položím na stůl. No, já stejně neodpovím, ale navážu na to. Myslím si, že tady je hrozně zajímavý, jak jsi v začátku mluvil o tom vlastně setkání s tou holou materialitou a jak se ten svět vlastně je schopen v interakci s náma nějak vlastně strukturovat sám, vytvářet určitý rámce. To je, myslím si, charakteristický pro náš svět v tom ohledu, že právě ve věku médií vlastně ty technologie těsněji komunikují s jinýma oblastmi života. Oni vlastně prošli všude jsou. To ale má taky zvláštní efekty. Otázky světa či hmoty jsou otázky umělecké a současně otázky vědecké, to řekl americký umělec Asger Jorn. On tím chce říct, že vlastně umění vytváří řád, stejně jako konstruuje věda. A dokonce se často zdá, že si věda a umění vyměňují úlohy, že jo, věda se inspiruje životem, nezvratnost času, stavy blízký nerovnováze, paměť systému, tvořivost přírodních procesů. To jsou vlastně určitý vědecký představy, které jsou zcela jistě inspirované úplně jinou oblastí. A umění zase těží z možností nových médií, videoart, řízený počítačem, různý instalace a tak dále. To je vlastně jeden z příkladů toho, jak se vlastně ty rámce vytvářejí, aniž bychom my tušili, že se vytvoří. Jo, to přichází, nějak se to objevuje. Jinak řečeno, a věda nemá pod kontrolou své výsledky. Jo. Často. To je ta třetí tvář. To je ta třetí tvář. Jinak řečeno, že vlastně to, čemu říkáme skutečnost, není žádná danost, ale je to jakýsi zvláštní proces. A všechny ty, to, čemu říkáme sítě, sociální sítě, nová média. O čem vlastně mluvíme? Mluvíme o něčem, čeho jsme součástí. No. Tady je velmi těžko zaujímat nějaký objektivní distance nebo to vzít do ruky a prohlížet si to, když z toho nemůžu vylézt. No, nebo velmi obtížně. A
Když bych vzal tenhle ten popis jako relativně reálný, tak jeho jedním z aspektů je, že vlastně ani věda nemůže nebýt součástí kultury. No. Ale to znamená, že my jsme vlastně se dostali tak daleko, že se musíme vzdát určitý představy vědy a na tu technologii se dívat jinak. No. Ano, mobil je něco, co velmi dokonale funguje ve většině případů, co je mimořádně užitečný, ale může se to stát i předmětem psaní románů, které vypadají úplně jinak. No. Jinak já nechci říct, že bych byl schopen odpovědět na ty tvoje otázky, ale ty pochybnosti, které za nima jsou a které sdílím, tak ty vlastně mě vedou k tomu, že si začínám uvědomovat, že to, čemu říkáme věda, tak na to neplatí klasické definice. A stejně tak zase to, čemu říkáme kultura, nebo jak ty říkáš na té nejnižší úrovni, vlastně jakási gramotnost, tak to zase není něco, co by patřilo k nějakému přirozenému životu. No. My prostě nemůžeme říct, že je přirozený, že člověk nějak umí tohle a tohle umí počítat, psát a násobit, protože vlastně už nevíme, co je naše přirozenost. No. Ale k té gramotnosti, tam si myslím, že skutečně je velký problém v tom, že vlastně, když mluvíme o realitě, tak mluvíme o jakýmsi procesu, na kterým všichni participujeme a vlastně čím k tomu přispíváme. No. A to je hrozně důležitá otázka, protože my máme šanci na tom participovat, ale my toho jenom užíváme. A proč? Protože nám chybí ta elementární gramotnost. No. Ale tam by samozřejmě do té elementární gramotnosti patřilo povědomí o všech těch třech tvářích aspektech té technologie. Jo? To znamená včetně třeba i toho odpadu. No, ono vlastně... tam je ještě taková otázka, jak věci získávají své místo na světě. Jo. Když se vrátím zase, budu se držet tak jako empiricky těch příkladů, tak zrovna teď taky jeden student přišel s námětem, který nějak zkoumá spolek Sisyfos, tedy vlastně, řekněme, v té perspektivě přírodních věd, ta esence vědeckosti, zhmotnila tuto organizaci, vypsal údajně milionovou odměnu pro libovolného nevědce, pavědce, který prokáže experimentem své hypotézy, jo? Tak jak mi to ten student líčí, já jsem byl ne. Ale prostě může přijít příklad prostě nějaký jasnovidec a dohodnout se s nimi, že oni připraví sadu 50 krabic a nakladou tam různé věci a on bude jasno vidět a když jasno uvidí, tak dostane 1 000 000 korun, protože prostě prokázal jako svoji hypotézu. Jo? A teď vlastně právě jsem mu říkal, že mi to přijde jako výborný východisko pro film, protože se v tom vlastně, protože to je vlastně jako zmaterializovaný zápas, vlastně je to výzva k tomu zápasu. Ta věda, přírodní věda, ta nejsebevědomější ze všech současných věd, přichází jako ten Goliáš, prostě ten velký medvěd, 1 000 000 korun a dám ho tomu, kdo máme tady velkého medvěda a dáme ho tomu, kdo ho položí na lopatky. Jo? A že zároveň vlastně přitom vlastně přírodní vědy jsou vlastně taky
abstraktní, jako třeba vědy humanitní v mnoha ohledech, ale právě tím, že vlastně na ně navazuje ten svět těch aplikací, vlastně svět těch předmětů, které fungují, které jsou vlastně hmatatelné, tak vlastně to zpětně sytí celé to podhoubí, celé to symbolické podhoubí, vlastně, které tomu dává sílu nakonec i v tomto pouťovém zápasu vlastně toho velkého medvěda, který prostě porazí všechny ty šarlatány a v tomto performativním aktu se prostě ukáže. Tam je, je to jako dobré, že ta veřejnost vlastně uvidí, jo. A bude zajímavý, jestli přijde nějaký jasnovidec, který třeba pozná, co je v krabicích od bot, jo, že si víno nebo peníze, jo. Tak na to jsem vlastně zvědavý. Tak to byla jenom taková zase empirická poznámka. No ale Okam, to je skvělá věc, protože tam je totiž vidět, že víceméně, jak ten vědec, který vypisuje takovouhle soutěž, tak vlastně ten jasnovědec jsou na stejné rovině. Protože ta věda chce, aby přesně zjistil, co je v těch krabicích, a jasnovědec zase proklamuje, že přesně zjistí, co je v těch krabicích. Jinak řečeno, vlastně určitá exaktnost je kritériem v jednom i druhém případě. A tady se dostáváme k jádru věci. Jo. To, co je vlastně pro vědu obtížně přijatelný a s čím ale do jisté míry i my, jsouce vědou ovlivnění, se těžko smiřujeme, je, že sice ano, objektivita, ale v mnoha případech je lepší být nepřesný než exaktní. Prostě proto, protože pohybujeme-li se na hranici mezi skutečným a možným, tak nemůžeme přesně vytknout, kudy ta hranice jde. Můžeme říct si, skutečnost je tohle, tohle a možná, že tohle to už je vlastně taky skutečnost. Tohle už je možná taky realita. A vlastně všechna měření, která provozujeme, tak dnešní technologie ukazují, že jsou vlastně všechna přibližná. Protože je to jenom tím, že ten nástroj, který my měříme, pořád ještě nedosáhl absolutní dokonalosti. Až jí absolutní dokonalosti dosáhne, tak už vlastně ani nebude co měřit, protože to už by se měření stalo absurdním. To už by bylo neproveditelné. Takže my se vlastně pohybujeme na takové hranici, že ty exaktnosti leckde dosahujeme lépe a někde méně, ale úplně přesně nedosáhneme nikdy. A kdyby se ta soutěž vypsala tak, že když ten jasnovidec odhalí pravdivý předměty v 51% případů, tak by měl vyhrát, aby to bylo spravedlivý. To bude asi... Jsem zvědav na rozhodování té poroty. No, tam je vlastně zajímavá asi ještě v tomhle, co říkáš, vlastně jako ta otázka vlastně té míry, kde vlastně přestat. Jo? Kde vlastně přestat v té snaze o to zdokonalování, protože ta otázka v řadě oblastí je vlastně zodpovězena. Jo? Je to v řadě banálních věcí, které jsou kolem nás, tak je zodpovězena. Já nevím, posloucháme CDčka, ta je zodpovězena zase tou konstrukcí třeba našeho vnímání. Posloucháme CDčka, která jsou nahrána frekvencí 44 kHz, což odpovídá tomu, že ucho i toho, řekněme, dobrého muzikanta slyší nejvíc nějakých 22 kHz, tak ta samplovací frekvence, když je dvojnásobná, tak už vlastně ten analogový signál je tam dostatečně jako věrný na to, aby to ucho už si nestěžovalo, že je to horší než gramodeska. Pak jsou samozřejmě šílenci, kteří slyší až někde do 25 a pro ty se vytváří ty zvláštní CDčka, který mají nějakých 94 kHz frekvenci, nebo film, který měl tu 25 okének za vteřinu, mohl by mít i 18, to pro některé ještě blikalo, kdyby měl 80, je to ještě intenzivnější kontinuita, ale je to zbytečné, protože těch 25 prostě stačí. Tam byla nalezena vlastně jako míra věcí, která se zastavila o tu tělesnost. Přijde mi, že vlastně, když jsme se dostali na to pole těch přírodních věd, že vlastně,
že existuje vlastně nějaký implicitní samopohyb, který je v těch přírodních vědách daný tím vlastně rozšiřovat, řekněme, ten základní logický fundament vlastně toho poznání do co nejpřesnějších a nejkonsekventnějších podob, který na jedné straně má svoji nepochybně jakoby jasně světlou pozitivní stránku, a na druhé straně vlastně takové jakoby úskalí právě toho, jako kde se zastavit. A je to zase jakoby vlastně něco, co ta legitimita vlastně, ta síla, kterou to manifestuje do prostředí, řekněme, lidského života, je manifestovaný univerzalismus, který vlastně my tady máme globalizaci vlastně díky přírodním vědám. To, že McDonald nebo kdokoliv jiný, Starbucks nebo ještě prostě kdokoliv jiný, dokáže vyrobit stejnou věc, stejnou fasádu, stejnou tabuli vývěsní jako v Praze, jako v Americe, jako v Japonsku, jako v Kinshase, je vlastně jako důsledek toho pokroku vlastně přírodních věd a té opakovatelnosti vlastně toho, té schopnosti vlastně komunikovat, ne nutnosti převážet celou, buď ty celé výrobky a ty fasády, ale prostě vyrobit cokoliv, kdekoliv vlastně. To je taky jako, to je, a tenhle zážitek je, si myslím, strašně jako silným zážitkem v podstatě, já si myslím, univerzalismu, protože to, co je na tom vlastně fascinující, že já přijedu vlastně kamkoliv a jsem tam jako doma vlastně, jo. Jsem tam, je to... To je ta jakoby pozitivní stránka vlastně té globalizace. Ta negativní je, že najednou ta místní zkušenost jako je vlastně taková jako upatlaná, jako váží míň vlastně vůči této schopnosti obejmout vlastně tu zeměkouli, naplnit tu představu toho univerzalismu v něčem jakoby empiricky žitém. A to je zároveň něco, co se mi zdá, že třeba ty přírodní vědy nedokáží reflektovat vlastně sami ze sebe. No, nedokážou, ale to je právě to, co jsem chtěl vlastně na samém začátku říct, že k vědě patří i určitý kritický postoj, to znamená vlastně i schopnost vlastní kritéria brát v potaz a zároveň taky je zkoumat. A třeba jednoduchá situace vědeckého bádání je, že vědec narazí na nějakou překážku. To znamená, experiment neodpovídá, výsledky experimentu neodpovídají očekávání, je něco, co se nedá analyzovat nebo jenom velmi obtížně a tak dále a tak dále. Vědec vlastně neustále naráží na překážky. A teď ten kritický postoj vlastně spočívá v tom, že ta překážka se stane objektem vědy, jo? Zkoumání vědy. To znamená, není řečeno, že v tom experimentu se stala nějaká chyba nebo něco takového. Ne. Ta překážka vlastně je cosi jako anomálie, jo? A já jsem vlastně nucený se vyrovnat s tou anomálií. A kdybych byl extrémní kritický vědec, tak bych řekl, nebo bych si položil otázku, co když tohleto, co se nám z pohledu aktuálního stavu vědění jeví jako anomálie, jako výchylka, totální nepřesnost, zmatek, trhlina, jestli tohleto vlastně není index, že je zatím nějaký možný jiný vysvětlení světa. Jo? A to by potom znamenalo, že vlastně věda, která by vůbec ze svého postoje neslevovala, jo, tak by se vlastně stala takovým zvláštním nástrojem, který je schopen zobecňovat poruchy. No. Ne, že je prostě bude se snažit nějak zahlazovat nebo integrovat je do nějakého systému, ale je si uvědomí, že vlastně tahle ta porucha je zárodek myšlenky. No. Stejně jako každá anomálie je vlastně něco, co se dožaduje vysvětlení, ale vysvětlení, který svoje rámce referenční nebo vůbec způsob, jak to vysvětlovat, metodu vysvětlování, se bude snažit načerpat z té anomálie. No, a tímhletím, a to je vlastně to, o čem ty tady neustále mluvíš, jo, protože my, když
se dostaneme někam jinam, kde to ne zcela známe, tak máme dvě možnosti. Buď tam hledáme to, co známe z domova, jo, abychom se tam nestratili, anebo tam s potěšením sledujeme něco, s čím jsme se v životě nesetkali. Jo, a jestli jezdíme jaksi jinam, proto abychom tam viděli všude pražský smradlavý hospody, anebo proto, abychom tam viděli něco úplně jiného. Evropské nekuřácké hospody třeba. To je anomálie. Ale je pravda, že to nakonec ty přírodní vědy vlastně dělají, tohle, co jsi popsal, takže myslím, že ta moje metafora trochu kulhala. No já nevím, jak kdy, jo. Jak kdy. Jak kdy, jo. A jestli to dělají s láskou, anebo jestli to dělají s donucení, to jsou dvě různé věci. Ale pokud by publikum mělo na nás nějaký dotazy, tak ho nechceme odrazovat. Taky ten čas nám to už rámuje. Ano. Čtvrt hodiny máme na dotazy. A nebo možná vstupy, já nevím, jestli dotazy. Tamhle vidím dotaz. Nebo poznám. Nebo vstupy, příspěvky. Ano. Příspěvky. Tak prosím, počkejte, než k vám dojdu s tím mikrofonem. Mám takový malý dotaz na Janačka. K tomu příkladu, já jsem to pochopil, k tomu příkladu, jo, který jste uváděl, já jsem to pochopil tak, že to jsou nějaké soukromé peníze Sisyfa, takže vlastně jako nějakého spolku, ne třeba peníze univerzity nebo Akademie věd. Jo, kdyby to bylo tak, že jsou to nějaké peníze Akademie věd, že dá Akademie věd milion na to, že se prozkoumá nějaká teorie, která je v téhle chvíli považována za pseudovědeckou, tak to považuji za docela dobrou věc. Jako myslím si, že by to určitě mělo vzejít z akademický půdy anebo z ústavu. Jeden náš společný známý měl s tím docela velké potíže, když testoval jednu takovou teorii v rámci svého ústavu, kdy si ho za to skoro vyhodili, to možná víte. A druhá věc, přece ale k čemu by došlo, že jo? Došlo by k tomu, že by se, kdyby ten výsledek dopadl dobře, tak to by přece neznamenalo nějaký souboj, to by znamenalo, že by se ta teorie včlenila do nějaké vědecké teorie, buď na empirické úrovni, anebo na úrovni nějakého teoretického vysvětlení, jo, což je zase druhý případ. Že jo. To by jako neznamenalo žádný výsledek, že by věda prohrála přece. Ta věda je pružná, že jo, má pružné hranice. Takže já si myslím, že tady opravdu ten problém jako takhle jako postavený úplně jako není, jo. Že by to bylo, a pak samozřejmě ne 51%, tam by to bylo mnohem míň by stačilo, kdyby tam bylo 20 krabic, tam by bylo 5, tak jako i to by bylo zajímavé, pokud by bylo 1000 možností, co v těch krabicích může být, takže 51% ne, mnohem míň, ale to by se muselo vyčíslit. Děkuji. Já možná jenom na to krátce zareaguji, myslím, že to byl ten byl strašně nevědecký, tento příklad, protože to bylo opravdu jako reference k tomu, o čem jsme se bavili s tím studentem, ani jsem neprohlížel ty webové stránky, co tam mají, a já jsem to spíš pochopil tak, že to bude spíš jako taková, jak se říká, PR-ová akce vlastně, kdy se nepředpokládá, že by ten milion korun byl věnován na ten výzkum samotný, ale že to je opravdu jenom taková jako demonstrace síly, taková prostě jako když, já nevím, sjedou armády na hranicích a změří, kdo má více raket, jo, tak teď prostě máme velkého medvěda, kdo si troufne, jo, a možná mají na to nějakého sponzora, který by, kdyby na to došlo, tak by to, ale že asi to není tak, že by, a je to ale zajímavé východisko, že kdyby se to k tomu přistupovalo vlastně právě v uvozovkách jako vědecky, říct vlastně, vybereme si jeden fenomén, o kterém tady nějaká ezoterická veřejnost tvrdí, že je pravdou, a dáme na to prostředky a prozkoumáme, bylo by to vlastně asi, byla by to taková radikální anomálie, která asi nenastává příliš často. Já se k tomu jenom připojím krátkou úvahou. Ono tohleto totiž vypovídá o vzniku moderní vědy. Když si představíme nějak renesanční dobu a konec renesance a v té době vládnoucí přírodní filozofii, no tak tam v zásadě se mohlo stát cokoliv. Dokonce to, že tam lidé semotamo narazili na něco, co pokládali za zázrak, v zásadě patřilo k běžnému způsobu života. Svět byl do jisté míry vlastně zázračný, protože se s tím zázrakem mohli potkat kdekoliv. Spisy renesančních učenců jsou toho plný.
ale to samozřejmě mělo za následek určitou inflaci samotného jevu zázraku. Zázrak by měl být něco naprosto výjimečného. A kdy se můžeme setkat se zázrakem jako něčím naprosto výjimečným, skutečně zázračným? No teprve tehdy, když vytvoříme vědu, která popisuje svět, pokud možno velmi deterministickým a mechanistickým způsobem, jako je to třeba u Descartesa, protože pak stane-li se skutečně něco, co porušuje tyhle ty zákonitosti, tak pak to skutečně je zázrak. To předtím, tam jsme si nebyli jistí, ale teď tu jistotu máme. Čili cokoliv, co se stane a je to v rozporu s určitou vědeckou teorií nebo s tou, která vládne, tak to můžeme pokládat za zázrak. Následkem toho samozřejmě zase naše doba žádný zázraky nemá, ale smysl vědy vlastně byl do jisté míry v tom, že umožnil legitimovat výjimku jako skutečnou výjimku a ne jenom jako nějakou tvořivost přírody, která si dělá, co chce. Tady k tomu mám ještě jeden komentář. Já jenom, mě ten příklad s tím šarlatánem přišel dobrý, jo, protože on spolek Sisyfos, to se dá chápat, že je volný sdružení, který jako chce skorumpovat šarlatány. Protože šarlatán, který přistoupí na tu jejich hru, jako se ukáže, že je vlastně jako podvodník, že jo. Ale ono to je s tím, jako ten zázrak je dobrý případ, že jo, jakoby, kdybych udělal soutěž, ať mi někdo ukáže zázrak, tak náboženský vůdce, který na to přistoupí, jako prohrál, že jo. V tom smyslu, že jako on by ukázal třeba vodu, která teče do kopce, ale voda, která teče z kopce, je taky zázračná. V nějakém ohledu, jo, mezi nima není jakoby výskytový rozdíl, to je obojí stejně překvapivý. To znamená, že jakmile on, že zázrak je to, co já vidím, jakožto zázrak, a prostě věda při tím věcem přistupuje, tak zázraky nejsou, to znamená korumpovat další věci, aby byli vědci, je jako vlastně divný, že jo, to znamená, je to vlastně divný sdružení, že jo, to je, kdybych přemluval pekaře, aby taky teda zkusili dělat hřebíky, že to jako je, jo, to je prostě divný projekt, a ten... Ještě možná k těm zázrakům, jak tady se v úvodu zmiňoval ten film Ivetka a hora, tak to je zrovna vlastně film o zázracích vlastně, to je příběhem toho filmu je, jako, nebo jádrem toho filmu je rozhovor s nebo příběh dívky, která od svých 10 do 15 spolu se svojí kamarádkou se jim pravidelně zjevovala Panna Marie na místě vlastně určitém, kam chodilo 500 000 lidí, vlastně do dneška je to, dneska je to poutní místo. A je vlastně zajímavý, jak k tomu problému přistoupila církev, která k tomu přistoupila vlastně skepticky a vědecky, bych řekl, jo. Protože do dneška vlastně, přestože to místo bylo vyhlášeno za poutní místo, má to vlastně postavy, už tam stojí bazilika dneska a tak dál, tak přesto vlastně není ten zázrak uznán oficiálně, s tím, že vlastně, když jsme zkoumali, jaký jsou vlastně regule, tak je k tomu, ještě nám to dokonce omylem, arcibiskup omylem prozradil tajný vatikánský návod, jak se postupuje, tak jsme to do toho filmu nedali, protože by nechtěl, aby se to dostalo ven, protože to omylem zjistil až pak, že to je tajné. Ale jaké ty podmínky pro to uznání. Ale v zásadě jako důležitá podmínka toho uznání je, že ti nositelé vlastně toho zázraku už jako zpravidla je lepší, když jsou mrtví třeba, jo? Když už vlastně jako je jistota, že v tom jejich životě už se potom neobjeví třeba nic, co by se dostalo do rozporu. Ale samotný ten výzkum vlastně toho, oni ty dvě děvčata vlastně, když měli to vidění, tak třeba zkoušeli vysloveně jako fyziologické pokusy, píchali je špendlíkem a snažili si je vylékat, jestli trans je pravý nebo tak, a psychologové se k tomu prostě docházelo vlastně k vědeckému zkoumání toho zázraku, samozřejmě s tím cílem uznat jeho pravost nebo nepravost, tedy začlenit ho zase do nějakého rámce vlastně církevního učení, ne tedy do rámce třeba fyziky a podobně. Ale ona Ivetka sama se vlastně nebyla úplně svolná s tím, že by se taky do toho rámce zapojila. Ona vlastně nechtěla, třeba když tam měla být v tom klášteře, tak to jí tam vlastně nelíbilo. No, protože problém byl vlastně i v ní, že ona nebyla úplně svolná s tím stát se oficiálním svědkem zázraku.
pro ní to byla prostě běžná životní zkušenost, nebo určitá životní zkušenost, neběžná, jo, ale vlastně nechtěla se jaksi před těma církevníma autoritama úplně. Tak ne, to je asi složitější. To pamatuju. Ale nerozhodla se vlastně vstoupit, nakonec dát ty věčné sliby, prostě vstoupit do kláštera tak, jak řekněme, by jí to přirozeně vedlo. Ale asi to nesouviselo s tím, jak sama do svého života nebo do své víry začlenila to, co, čemu věnovala vlastně svým způsobem 15 let svého života, vlastně, když počítám i ten pobyt v klášteře. Jo. Takže je to... Tady kolega Preinerger mává, že bych chtěla ještě jeden poslední dotaz. Je na jeden poslední. Já bych se chtěl jenom zeptat, to se týká toho vlastně vědeckého přístupu a vědeckého chápání světa. Já to chápu trošku tak, že tam vzniká určitá zvláštní opozice toho vědeckého chápání světa a určitého magického chápání světa. A chtěl bych se zeptat, jestli vlastně i to magické chápání světa může hrát nějak, no, může být nějak zakotveno třeba ve školském vzdělávání a tak dále, které vlastně připadá, že spíš vychází z toho vědeckého pojetí. No tak ono v něm samozřejmě zapojeno je odjakživa, protože součástí vzdělávání je, že na vás pedagog působí nejenom jako přednášecí stroj, ale že vás fascinuje. A pokud vás dokáže rétoricky uhranout, takže zaujme vás, tak na vás magicky působí a přímo máte zážitek toho, jak působí magie. To zlehčuju, samozřejmě. Ale ten problém je jinde, ten problém není v tom, že protiklad magie, věda je historický. Těžko ho můžeme dneska nějak leč v nějakých avatarech sledovat. Ale to je prostě proto, protože pro nás vlastně už to, čemu říkáme racionalita, má trochu jiný význam. Racionalita je vlastně jakási schopnost hledat cesty mezi věcma, které se zdají být vzdálený. Racionalita je třeba dneska zakleta v interdisciplinaritě. Jo, není to dokonalá znalost a zvládnutí oboru, ale je to schopnost z jednoho oboru nahlídnout do druhého a přinést si tam něco pro sebe nebo něco takového. Rozum, který se pohybuje v tomhletom velmi komplikovaném světě, je, jak říkají učenci, transverzální, směřuje napříč. A tady už se těžko hledají nějaké analogie z historií. To je prostě jiný způsob myšlení, jiný způsob racionality, na který si obtížně zvykáme právě proto, protože pořád ještě máme před očima jasný protiklady mýtus, věda, magie, věda, humanitní vědy, přírodní vědy a tak dále. A neuvědomujeme si, že vlastně my neustále se pohybujeme křížem, kde pro nás jsou zajímavé křižovatky a ne ty města, které z nich ty silnice vedou. Ta křižovatka je zajímavá. Co vlastně na ní je? Který město tam je? Jo? A tohle vyžaduje samozřejmě si taky osvojit určitě jiný způsob, nebo částečně jiný, nebo úplně jiný způsob vidění a perspektivu jinou. Jo? A když třeba říkám, že vlastně je někdy velmi obtížný odhadnout, jak bude co působit na co, tak to samozřejmě není žádná magie. Ale jasný je, že my už taky nemůžeme mluvit o tom, že něco ovlivňuje něco jiného a tvářit se, že to je příčina a účinek. Prostě vědec někdy odpovídá na událost, se kterou se setkal zcela nahodile a může ho to přivést k nějakému naprosto novému poznatku. Mně teda ještě přijde, že vlastně žijeme v čím dál víc magickém světě. Když se zase vezmeme nějakou antropologickou paměť, tak třeba sám fakt, který přichází přes tu čistě zkušenostně přes tu technologii, jo? Jenom ta banalita nějakého přímého přenosu, jo? Nebo vlastně jakoby té simultaneity prožitků, to je vlastně něco, co bylo přisuzováno
To je vlastně nadpřirozená schopnost. Jo? A teď vlastně tato nadpřirozená schopnost té simultaneity přítomnosti, byť jako samozřejmě mediovaný, je vlastně výsledkem spoutání sil, které v tom staletém, tisíciletém vnímání byly v podstatě magické, protože ta představa, jo, že když svatá Klára zůstala doma a neviděla tu mši, svatá Klára, patronka televize, zůstala doma na svém lůžku a její kolegyně, sestry, když se vrátili z té mše a ona jim popisovala všechno, jak se tam stalo, vlastně byla s nimi, tak to je uznaný zázrak třeba. A dneska je to televize, jo? Že je to, žijeme jako ve světě vlastně prosycené magickými předměty, akorát jsme akceptovali je i s tou indexací toho, že to je výsledek té vědy, no. Se omlouvám, budeme muset končit, tedy bych chtěla oběma přednášejícím poděkovat za inspirativní diskuzi. Předám jim opět malý dárek.